Jednodenní hudební festival Rock Beach zahájil sokolovské kulturní léto. Stalo se tak v sobotu 4. června 2016 a opět, jako v minulých letech, na břehu koupaliště Michal. Jako první přivítala prozatím skromnější počet přítomných nová naděje metalové hudby v našem kraji. Kapela Airlay, která se například velice dobře umístila na posledním ročníku hudební soutěže Spark Fresh Blood, byla dobrou volbou pro začátek. Táhlejší a temnější vyznění jejich písní však neodpovídalo ani povedenému počasí, ani veselé atmosféře, kterou přivezly další kapely. Fast Food Orchestra, banda mladých kluků z Prahy, byla přesným stělesněním začínajícího léta. V rytmu ska a reggae s českými i anglickými texty rozhoupala kapela první odvážné tanečníky. Ostatní návštěvníci, připravující se na nálož další muziky, zatím s pivem vyčkávali v chládku slunečníků. Baby, I like your body. You shake it, shake it, shake it, shake it like nobody. Yeah, baby, I want to see you around. Yeah, baby, want to see you around. Yes, baby. Na festivalech oblíbená a dnes již ostřílená kapela s krásnou zpěvačkou byla na programu po 8. hodině večerní. Prague Conspiracy svou pódiovou show a nasazením předvedli, že nemají daleko od punk rocku, na kterém jsou postaveny základy jejich líbivých a zapamatovatelných zpěvných refrénů. Rock'n'rollová kapela s líbivým kabátkem zahrála i několik ukázek z nové desky a musela na podnět fanoušků přidávat pár písní. Kolik lidí na Rock Beach vůbec dorazilo, bylo zřejmé až s poslední kapelou. Pozvání totiž přijal Valda Gang, na který se před pódiem sešly minimálně 400 fanoušků. Precizně zmáknutá pódiová show, plameny, pára, sbory, skvělej zvuk, vše, co byste čekali od profesionální kapely. A myslíme, že se kapela neurazí, když ji nazveme mixem všeho, co by mohlo na českého posluchače naživo působit. Starý vypalovačky od Harleje i předělávky Valdemara Matušky fungují dodnes. Příjemné místo, příjemní lidé a příjemná akce skvěle odstartovali určitě příjemné sokolovské kulturní léto. Thank you.